Dobrý den, tady Václav Otásek. Jak můžeme mít krásné a zdravé zuby, jak můžeme zabránit tomu, aby se nám zuby kazily a aby jsme potom zbytečně netrpěli bolestí. Nyní se naučíme přirozené postupy, jak můžeme naše zuby ochránit a zajistit to, abychom je měli zdravé. Jeden z výborných způsobů, jak můžeme posílit naše zuby, spočívá v tom, že s nima cvakáme o sebe. Mě to cvakání stimuluje jak dásně, tak i zuby a dochází vlastně jejich oživování, že tam proudí více krve, takže ty zuby, ty dásně se potom více posilují a zachovají si právě zdraví. A to spočívá v tom, že cvakáme zubama o sebe aspoň 36krát, to znamená, že aby to bylo i slyšet, takže když cvakáme zubama, tak posloucháme ten zvuk, který se během toho cvakání vytváří, protože to cvakání zubama vytváří vibrace, a které působí na naší hlavu, takže prochází nejenom zubama, dásněma, ale pronikají až do mozku a uklidňují naši mysl. Takže ty účinky jsou potom daleko větší. Takže léčba nebo terapie pomocí zvuku patří mezi ty nejstarší a když se člověk zaposlouchá právě do toho cvakání zubů, tak to je příležitost, jak tuhletu terapii pomocí zvuku využít. Tohle to byl teda jeden způsob, jak můžeme přirozenými metodami posilovat naše zuby a ještě další spočívá v tom, že využíváme naše sliny. Kde sliny sobě obsahují spoustu biologických, bioaktivních látek. Mezi ně třeba patří i to, že dezinfikují. To znamená, že když si třeba něco máte nějakou ranku třeba na prstu a olíznete si to, tak ty sliny potom účinkují tak, že ta rána se daleko více regeneruje. A to samé platí třeba, když máme vytržený zub, tak ty látky, které jsou v těch slinách, tak způsobí, že ta rána se zacelí daleko rychleji, než když to máme třeba podobnou ránu někde na jiné části těla. Takže ty látky v těch slinách způsobí daleko větší regeneraci a dezinfekci. A právě proto, aby v naší ústní dutině a v našich zubech nebylo mnoho právě těch chorobotvorných látek, tak je dobré využívat sliny. To znamená, že více slinit, takže si vytvoříme v ústech sliny nebo slinu a s tou slinou potom si vymýváme naše ústa. To znamená, že přijíždíme těma slinama nebo tou slinou přes naše zuby dásně a pohrajeme se s tím. Potom, až tohleto provedeme, tak provedeme takovou meditační techniku, že vlastně spolkneme ty sliny, znamená, že budeme je povlíkat na třikrát. Znamená, že nejdříve jednu třetinu, potom druhou a potom poslední. A vždycky, když budeme polikat, tak si budeme představovat, že ta slina jde do našeho břicha, do oblasti našeho pupku. Takže je to taková meditační potom technika, která to doplňuje. Jinak ty sliny působí i na naše trávení, takže usnadňují potom trávení a uháší i oheň. To znamená, že z pohledu čínské medicíny slouží ty sliny k tomu, aby uhasily všechny nemoci nebo věci z neklidu, z horka. A když třeba máme záněty v našich zubech, tak to je právě způsobeno nemocí z horka. A ty sliny, když člověk pravidelně sliní a využívá ty sliny, tak ty vlastně ochlazují naše tělo, a nebo spíše neochlazují, ale zbavují nás přebytečného horka. Tohle teda byly postupy z čínské medicíny a čínského cvičení pro zdraví, které byly zaměřené na naše zuby. Ale ta čínská medicína pohlíží na člověka jakoby na celek a že je v nás všechno jakoby propojené a propojuje i orgány s různýma částma těla. Takže v případě zubů je to spojeno s našimi ledvinami. Takže pokud se staráme o naše ledviny a zlepšujeme jejich funkčnost, tak potom i naše zuby budou daleko zdravější a i dásně budou na tom lépe. Takže právě proto je dobré se zaměřovat na naše ledviny. Tak já bych chtěl jenom říci, že k tomu, abychom posílili ledviny, tak je důležité teplo. Vlastně teplo ledviny posiluje a chlad je naopak oslabuje. Tak teď si ukážeme takový jednoduchý cvik, který je zaměřený na posílení našich ledvin. Ledviny posílím tím způsobem,
jestli takhle dám dlaně u sebe a takhle začnu dlaněmi o sebe třít do pocitu tepla, až ucítím teplo, tak se položím na oblast ledvin. Ledviny se nacházejí tam, kde nám končí spodní žebra, takže přibližně v této oblasti, a na tuhletu část těla si položíme právě naše rozevřáté dlaně. A vnímáme to teplo, jak nám proniká do ledvin. Snažíme se to procítit. Až to procítíme, tak můžeme začít masírovat naše ledviny nebo oblast ledvin, a to takhle kruhovým pohybem. Takže masíruji oblast ledvin, tím je tohleto masáží, se to tam začne uvolňovat, začne tam proudit více krve, začne se to prohřívat a ledviny se tím začnou posilovat. Takže masíruji, jsem vědomím v mé bederní oblasti, u mých ledvin, provádí masáž. Chvíli masíruji, aby mě nebylo ve ruce, a potom si odpočinu. Dám si je podél těla. Tento postup můžu opakovat do nekonečna, takže opět takhle mnu dlaně o sebe, až ucítím horko a teplo. Pak se položím na oblast ledvin, procítím to teplo, jak proniká do ledvin a jak je postiluje, jak je to příjemné. A poté začnu opět masírovat dlaněmi oblast ledvin a vnímám, jak tam vzniká teplo. Takže opět vědomí je v našich ledvinách, v našich bedrech a cítíme to. Tak, potom zase dám ruce podél těla, odpočinu si a můžu tento proces opakovat. Tohle teda byly postupy z čínské tradiční medicíny a čínského cvičení pro zdraví, které byly zaměřené právě na naše zuby, abychom je měli zdravé. Ale je dobré ještě pečovat jinak o naše zuby, a to tím způsobem, že si je pravidelně čistíme, hlavně teda po jídle, je to velice dobré. Potom určitě je dobré pamatovat na vápník a na vitamin C, protože tyhle ty látky jsou velice důležité pro dobrý stav našich zubů, protože třeba ten vitamin C umožňuje, aby se ten vápník více lépe využil, a potom to přispěje i k lepšímu stavu našich zubů. Na závěr bych chtěl říci, že je také důležité pamatovat na to, abychom nejedli příliš mnoho sladkého, protože sladké vlastně způsobuje kazivost našich zubů. Tak to byla moje poslední rada a doufám, že vám tyto postupy a rady, které jste se dozvěděli, tak vám budou zachovávat dobrý chrup a budete mít zdravé zuby.